Tak je tady konec léta a s ním i konec naší akce, která ještě trvá do pondělí, do 31.8. Minus 15% na celý sortiment. Já jsem si pro vás připravila 3 top produkty, které bych chtěla vypíchnout, abyste na našem e-shopu určitě nepřehledli, ale mně se v tento moment velice hodí k tomu, čím naše tělo v průběhu prázdnin prošlo. Pro nás dámy jednoznačně nasaďte kolagenovou kůru. Sluníčkem naše pleť velice trpěla a po dehydrataci se vždy objevují takové ty jemné vrásky. Takže dopřejte kůži regeneraci. Potom před podzimem D3 z K2 nezapomeňte už teď doplňovat a nečekat na to, až přijde první nachlazení. Tak a pro ochranu a vlastně podporu našeho sídla, místa naší imunity, tlustého střeva doporučuji naše úžasná probiotika. Krásný den.